Koukni se. Ještě žije. Jak tady ty psovi říkáte, bullpit? Ne pitbull, ale tohle není pitbull. Těžko říct, co je to za psa. Asi někomu prohrál prachy. Půjč mi bouchačku. Ty do něj střeliš? Jo. Ty jsi snad na mozek. Koukni se na něj. Takhle bude umírat pomalu. Vyhodili ho prostě z okna a ani nezastavili. A to je příšerný, pojď, čekají na nás. Oni jsou zvyklí čekat. Chudák pes, asi má zlomenou pánev. No teda. Sakra, ten má ještě páru, co? Mám dojem, že ten bullpit si s tebou nehraje. No to teda ne. Pojď, chceš to mít policii? Hele člověče, vyhodili ho jako vajgla ty hnusný kreatury. Pojď, dáme ho do kufru. Co? No, kousek odsud je veterinář. Pojď, ten pes se mi líbí. Ale vždyť tě malem kousnul. Ale... Je to zdechlina. Jestli rád psa, já ti zítra koupím štěně. Ale houby, co bych dělal se štěnětem? Vezmem ho. Monty, kam jdeš? Monty, čekej. Já se k tomu bullpitovi nepřiblížím, je ošklivej, moc Už jsem ti to říkal, že to pitbull není. Je to, no podívej se, je to dobrý pes. Vidíš ty oči, je to malej drsňák, ten si od nikoho nedá nic líbit. A já myslím, že ty velký Podívej burák. se na něj, no tak, jestli něco neuděláme, tak zdechne. Chtěl si ho přece střílet, bouchačko. Aby se netrápil, ale on ještě neumírá, on chce ještě žít. On že to teď povídal? Ne, ale on je jako malý dítě, chápeš? Samej křik a řev. Jo, například počkej, až uvidí doktora s injekcí, ale nakonec mu to pomůže. Ty nemáš děcko. S tebou se fakt nedá mluvit, Kostě. No tak, pojď ty malý mizero. Hele, nestůj tam jak pecka. Pojď mi kluci pomoct. Zkus nějak upoutat jeho pozornost. Tak dělej. Snažím se ti pomoct, ty malý hajzlíku. Nebuď pořád tak nervózní. Nauč se žít. V tvým krku je díra, válí se tam krev. Kousnul mě z vděčnosti, že jsem ho zachránil. Pravidlo 1. Nesahej na přizabitý zvířata. Víš, že na nás čekají. Lidi s penězma. Proč ty si hraješ na kovboje uprostřed silnice, řekni. S tebou je sranda, Kostě. Jo, sranda. Mám s tebou smůlu, Monty. Dáváš mi smůlu. Všechno, co pokazit se může, pokazí se. Nejezdíme spolu jen my dva, furt je s námi i Doyle. Jaký Doyle? Doyleův zákon. To je Murphy. Kdo je Murphy? Spíš kdo je Doyle, je to Murphyho zákon. To, co se může pokazit, pokazí se. To je on, Jo, ten.